Vážení cestující, osobní vlak číslo 12213 linky S6 společnosti Arriva ze směru Veselí nad Moravou přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Uherské Hradiště, pravidelný odjezd ve 14 hodin 46 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1770 linky R56 společnosti České dráhy ze směru Staré Město u Uherského Hradiště přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Veselí nad Moravou a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 46 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 12213 linky S6 společnosti Arriva ze směru Veselí nad Moravou, který dále pokračuje ve směru Uherské Hradiště, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak.